Sponzorem dnešního videa je Disney+. Víc se dozvíš ve videu. Za chvíli to budou 2 měsíce, co jsem na Instagram přidal fotku, pod kterou jsem napsal, že by byla hrozná prdel, kdybych za každý like pod tím postem udělal jeden klik. A to se chystám dneska udělat. Bude to bolet? Jo. Zvládnu to? Pravděpodobně ne. Natočíme to i tak? To si papište. Tak pojďte se mnou. První jídlo dne je 7 hodin a 30 minut ráno. Zrovna tady chystám míchaný vajíčka na cibulce. V ledový lázně tady čekají taky křepelčí vajíčka, kafíčko. Tady všechno vypadá hrozně, ale v neposlední řadě taky ovesné vločky s trochou proteinu. Na ten dnešek je potřeba mít hodně energie. Jdeme snídat. Samozřejmě by to ale nešlo v tomhle oblečku, že jo? Takže já se jdu převlíct do cvičebního, jo? OK, tak jo. Čau, tak jsem tady. OK, tohle je už můj 16. příchod. Já jsem ready to dneska rozbít a důležitý, co chci zmínit, je, že je úžasný, že mám v klicích. Kámo, ty jsi tam, já jsem viděl ten shot. Jo a mimochodem, Disney Plus právě přišlo s časovou omezenou nabídkou, kdy za první 3 měsíce zaplatíte jenom 49 korun. Pokud se chcete podívat na moje tipy, co tam sledovat, tak rozhodně čekněte popis anebo připnutý komentář. Však vy víte, že já miluju Marvel. OK, tohle je můj 21. příchod. Důležitý, co chci zmínit, je to, že mám naštěstí v klicích praxi. Já jsem Workout Ogi a vítám vás u dnešního workout videa. To je šuplík, který navštěvuju asi ze všech nejčastějiš. Předvedu. Není to nahoru. Cíl je teda 2454 kliků, tak pojďme dát prvních 100-200 podle nálady, jak to půjde, jo? 2500 kliků, ty jsi úplně po... Jo? Čest. OK. Jak říct slušně, že jsem... Jsem v háji. Už jenom kolik? 2460. 2400. A tu stovku dáme normálně, no. Pak je už jenom 24 krát. To jsem koko. Čo jsem 8? Proč jsme prostě nedali jenom tisícovku? To by byla úplně reálná. 32 ještě, jo? No. 18. Kolik? 18. Chybí ještě? Ne, jsem udělal. To je dobrý. A kolik 18. chybí? 18. Ty vole. Hotovo. Hotovo. Všechny ty kliky mi počítá Petkol a ten neumí počítat, ale pravděpodobně by měla být teďka první stovka za mnou. Je to o dost horší, než jsem čekal. Nevzdávám naděje, dám si pauzu a budeme pokračovat. Proč si 3 hodiny neudělá ani jeden klik? My jsme byli nakupovat a pak jsme se ztratili v Plzni a... Honzo, kolik je hodně? Napravíme to, jdem pokračovat. Tady už je připravené jídlo, dával jsem to i na Instagram, mám z toho obrovskou radost. Bude to pecka. Ahoj, já jsem Honza a dneska jsem si k obědu udělal rýžový nudle s krutým masem, v tom taky trocha kukuřice a hrášek. Pódium je moje, mohlo by to být už lepší. Já si myslím, že prvních 100 bylo kritických a teďka už to půjde levou zadní. Takže podobně jak minule. Já jsem napočítal tak 120, kámo. Jsem fakt mohl trénovat, co, na to video. 52, to je nic, kámo. Jsme to fakt mohli vymyslet těžší challenge, vole. Kámo, já se tady dneska jenom rozehřívám. DJ Khaled! With the best music. Another one. Call me Asparagus! Call me Asparagus! Tell him to bring out the whole ocean! Tell him to bring out the whole ocean! Let's go golfing! Let's go golfing! Let's go swimming! Let's go swimming! Raz. 24.
25. Máme rezervu, no. To je totiž easy, já si to potřebuji dělat těžší. Máme 8 hodin, přede mnou teda třetí stovka. Proč se ubližuju, kámo? Nejdřív to byly kalorie, pak tohle. Já vám přečtu, co všechno mi chybí, jo. Aby ten dnešek vyšel na 10k, tak musím sežrat tohle jídlo, dopít kolu, dát si 100 gramů kotlíkovek, 100 gramů marlenky, 100 gramů skittlesek a řízek s kolou. To už se bavíme jenom o 2 kilech jídla. Fakt? Teď se mi nahodilo trošku. Po tom jídle. Tam mám hroznou žížu. Učkej, jsou ty elektrolyty. Takže ještě 10. Katlo se to, ale jsme na 3 kilech. Cíl je dneska dát těch 5 kil, zítra 1000 a pozítří 1000. Za 3 dny 2500 mi nepřijde zlý. Jdem se ohřát. Honzo, 9, pojď kujkovat. Bomba. Neuslyšíš mic, ne? Viděl jsem týpky, co to dali prostě za pár minut, víš co, ale já jsem fakt kámo netrénovaný dement, který prostě něco hodně podcenil, no. To je zajímavé, že to udržujem furt tam. Já to nechci stříhat, já už ani nechci klikovat. Kolik? 26. Dobrý. Zase 10, ne, vole, nebo kolik. To je tak krásně nachutnalo. Poslední kilo dneska pak na to je. Ty jsi na konci úplně zakřupal. Jo. Hodně. Já to neslyším tohle. Já poslouchám jenom démony v mojí hlavě. Dvacet tři osmnáct, poslední set dne, 5 kilo. Překvapivě mi u toho odchází zápěstí, kámo. Fáně. Mám jít pro ty teplý rukavice. Oni mají vázání. Při takovýhle výzvě se člověk fakt uvědomí, že za každým jedním lékem je člověk. A že těch lidí je hafo. 27. Jsou fakt hodně široký kliky, ty vole. Vždycky ty dodělávačky jsou fakt nejhorší, kámo. Ne, je to sranda. Jsem rád. Dělá mi to dobře, víš? 500. Jdeme žrát, jdeme spát, zítra pokračování. Oh, kámo, mě bolí úplně všechno. Mě bolí věci, které by mě vůbec bolet neměly. Deset 34, mobil vybitej, já taky, a jenom abyste si nemysleli, že tady fejkujem nějaký časový posun, tak se jdu oholit, jo? OK. Potřebuju novej strojek, já potřebuju sponzora na novej strojek. Monsieur? Dneska začínáme trochu dřív, první stovka dneška, mám strach, že to bude bolet. That's what she said! Aranžovat scénu, kámo, musíme. To je nejhorší výsledek zatím. To bylo tak 120 teďka. 27. 6 kil. Co jsem jenom chtěl říct a zdůraznit je to, že jsem se na video trochu připravoval. Jak můžete vidět, jenom kvůli klikům jsem se soustředil převážně na
horní část těla, protože tu dolní nezapojujete při klicích, že jo? Takže ty leg days jsem skipoval pro vás. Nereálně, update po spánku je takovej, že bál jsem se, že nevstanu, vstal jsem, to bylo v pohodě, ale to, jakým způsobem mě bolí tricáky, jakým způsobem mě bolí kozy, jakým způsobem mě bolí záda, je to horší a horší. Já nevím, jestli je tady nějaký progress bar, doufám, že jo. Jsem teprve ve čtvrtině, takže to bude ještě velký záhul. Tam je ranec krásně, takže jdeme s challenge pokračovat ven. Okej, to je všechno, stačí, cut, jdeme ven. Stříháníčko, katíček. Fuck, už se na to vysel. Fuck. Je 15.33, už 34. Držel jsem se při stříhání videa. A vy mi teďka schválně do komentářů napište, kolik si myslíte, že byste dali vykliku, kdybyste dělali stejnou challenge jako já. OK, nacházíme se na krásném sportovním areálu, kde se odehraje několik dalších set nebo třeba tisíc kliků, jo? Ještě bych chtěl říct jednu věc, na kanále je zapnutý členství, který strašně moc podporuje tvorbu videí jako je tohle. Chtěl bych teda strašně moc poděkovat členům kanálu za podporu. Já se převleču a jdeme na to. Dobrý sportback, ne, kámo. Hořčík? Já se omlouvám. Vteřinku. Hele, počkej, ještě než se vychčuju, jsem pořád slyšet. Další věc ještě, kterou jsem chtěl říct, jo. Mám na sobě teďka Freedom merch, ze kterého jsme oficiálně udělali stálou kolekci, protože se vám strašně moc líbila. Šlo to na dračku, kámo. Takže jsme to ještě spolu s Mikinem vrátili na shop. A zakoupení merče taky strašně moc podpoříte tvorbu a já jdu chcát, jo? Už si dal odběr? Neříkej mi, kolik mám, kámo. Ten tartan hrozně bolí. Ono to vlastně vůbec nebolí, ty vole. Nestopuj to, já jdu dál hnedka. Pod 300 nechci jít, kámo. Hodně štěstí ještě. Dík. Třicetřina, jdu dál. Kolik typuješ? Po týhle srdce, jo, typnu. Ty lokty jsou v prdeli. To není ani vtipný. Kámo. Kolik si myslíš, že mám? Řekl jsem Petkolovi, ať mi neříká, kolik na tomhle spotu udělám kliků. Cíl byl 300, vím, že na cíli nejsem. Typu 205. 266. 266? Kámo, tak to dáme 3 kila, bez toho nejedu. Kámo, 266, pak budu mít kolik, pak budu mít 9 kilo. 900. Chybí takhle málo k 900 a pak hnedka na dalším spotu padne 1000. Kámo, moje lokty, jdu. 13. Já vím. Kámo. Strašně volej lokty. To už ani nejsou hezký kliky, to je prostě... Devětset. To je štěstí. Posledního katu uběhlo prakticky 24 hodin, máme tady první zářijový den. Co jsem dneska dělal? Dneska jsem vstal, respektive bojoval s tím vstát. Ležel jsem, odpočíval jsem, pak jsme stěhovali kámoše. Pořád mě ještě čeká 100 kliků do tisícovky, což je něco, co bych chtěl strašně zvládnout. Ta tisícovka je taková pomyslná hranice, kterou fakt chci hrozně zlomit, ale nedám tu challenge jako celou. Vím to, prostě Lamo! Jsem úplně hotovej. Věc, která mě strašně překvapila, je, že ke splnění té challenge mě nebrání ani kozy, ani tricáky, ani záda. Bolí to k***,
hodně, ale furt vím, že můžu dál, furt bych jako mohl pušnout pár set kliků, ještě by tam šlo, ale co mě prostě nepouští dál je to zápěstí a ten loket, to je prostě konec. Chci toho litra a vím, že jsem to skoro po celou dobu videa dělal s docela v pohodě technikou, za kterou se nemusím úplně stydět. To jdem setnout naposledy. Stejně jsem to pojem. Máme hotovo. Pro teď. Ale to není všechno. Jestli tohle bude konec téhle výzvy, bude záležet teďka už jenom na vás. Já jsem úplně hotovej, bolí mě celý Honza, bolí mě celý člověk, ale i tak to byla dobrá zkušenost. A pro mě to rozhodně byla zajímavá challenge. Bylo to něco, co už bych vlastně nikdy nechtěl zkusit znova. Chybí mi nějakých 1450 kliků. Jestli se pod tímhle videem sejde 30 000 lajků, tak tuhle challenge dotočím. Umyslně jsem tu lajkovou hranici takhle šíleně nadsadil, protože znám svoje YouTube Analytics. Zároveň bych teda chtěl hrozně moc poděkovat všem z vás, kdo se podíleli na tomhle videu tím, že dali like na ten příspěvek na Instagramu. Takže vám rozhodně doporučuji podívat se na můj Instagram pro další extra skvělej peprnej content. No a mě nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Jsem kousek od 200 000 odběratelů, tak nezapomeňte hitnout odběr. A nebo víš co? Já udělám ještě jeden. Já udělám ještě jeden klik, protože tohle je nejvíc kliků na český YouTube scéně. Tak jo.